Ahoj přátelé. První výtisk Guinnessovy knihy rekordů vyšel v roce 1955 a měl 198 stran. Kniha byla původně zamýšlena jako pomůcka při řešení hospodských sporů a dohadů, jako například, které zvíře je nejrychlejší na světě. Zpočátku se zdálo, že nápad selhal, ale postupně se lidé začali pokoušet dostat se na stránky knihy rekordů. Někteří jedinci léta zdokonalují své dovednosti, jen aby se jim nikdo na světě nevyrovnal. Provádějí neuvěřitelné experimenty, z nichž mnohé jsou na hranici lidských možností. A v dnešním vydání uvidíte několik neuvěřitelných čerstvých rekordů, které vás zaručeně ohromí. Litevec Valerian Romanovskis má s kapitánem Amerikou něco společného. I jemu se podařilo přežít dlouhý pobyt v ledu. Rekordman tam však nestrávil několik dní, ale 3 hodiny. Vlezl do skleněné nádoby naplněné kostkami ledu, která byla umístěna na hlavním náměstí v hlavním městě Litvy Vilniusu. Zástupci Guinnessovy knihy rekordů pečlivě sledovali zdravotní stav rekordmana a počítali, jak dlouho dokáže Valerian strávit v nádobě s ledem. Muž zůstal v ledové lázni 3 hodiny a 1 minutu. Skysurfer po seskoku z letadla předvedl neuvěřitelných 160 otoček. Takový let na pozadí egyptských pyramid vypadal velmi působivě. Německý cyklista vytvořil nový rekord a dostal se do Guinnessovy knihy. Obyčejné horské kolo ze sériové výroby bylo taženo sportovním motocyklem bez použití doplňků na vylepšení aerodynamiky. Kolo rekordmana bylo k motocyklu přivázáno 8 metrů dlouhým lanem, poté co muž dosáhl maximální rychlosti 272 km za hodinu a odpoutal se od motorky, musel v této rychlosti zabrzdit na úseku dlouhém pouhé 2 km. Tentokrát cyklista překonal svůj předchozí rekord 221 km za hodinu. Rubikovu kostku lze složit mnoha způsoby, ale jeden teenager se rozhodl, že to udělá tak, jak to ještě nikoho nenapadlo. Při žonglování. Cue Cianjui měl 15 vteřin na to, aby si prohlédl 3 hlavolamy, pak je vyhodil do vzduchu a začal žonglovat. Při pozorování to téměř nebylo poznat, ale chlapec bleskově otáčel kostkami v rukou tak, aby se čtverečky dostaly na svá místa. Vyřešení všech 3 hádanek mu trvalo 5 minut a 6 sekund. A 8letý Atavra Bhat z indického Bangalúru dokázal složit 3 Rubikovy kostky za 1 minutu a 29 sekund současně. A to pomocí rukou i nohou. Německý surfař Sebastian Steutner vytvořil nový světový rekord a zapsal se do Guinnessovy knihy rekordů. Podařilo se mu zdolat nejvyšší oceánskou vlnu na světě. 37letý surfař z Norimberku chytil vlnu vysokou 26,21 metru a stoupal na ní rychlostí 80 km za hodinu, čímž se stal nejúspěšnějším surfařem na světě. Tak obrovskou vlnu se ještě nikomu nepodařilo pokořit. Marinelliho ohyb spočívá v tom, že gymnasta udržuje celou váhu těla v plném záklonu vzad pouze zakousnutím do úchytu připevněného ke krátkému sloupku. Říká se, že je to jedna z nejtěžších a nejextrémnějších poloh, kterou se mnoho dospělých gymnastů zdráhá provádět. Akrobatka Cacral Erdenebilek vydržela v této pozici neuvěřitelné 4 minuty a 17 sekund. Obyvatel kanadského Ontária Mike Jack vytvořil rekord, když za 9,7 sekundy snědl 3 nejpálivější papričky na světě. Šlo o papričky Carolina Reaper, které jsou považovány za nejpálivější na světě. Foodblogeři Nick DiGiovanni z USA a Lynn Davies z Japonska vyrobili největší dort na světě. Populární blogeři se setkali ve městě Cambridge v americkém státě Massachusetts a spolu se pustili do výroby obřího desertu. Dort vážil 44,24 kg, jeho obvod dosahoval 128,9 cm a celý výrobek byl nasazen na tyči dlouhé 83,82 cm. 28letý Australan Daniel Scully vytvořil světový rekord tak, že dokázal nepřetržitě předvádět cvik prkno po neuvěřitelných 9 hodin 30 minut a 1 sekundu. Příprava na tento výkon mu zabrala 7 měsíců. Během cviku se bavil sledováním televizního pořadu. Kanadský bloger James Hobson a jeho tým navrhli nejjasnější baterku na světě.
Síla jejího světelného toku je tak intenzivní, že se zapsala do knihy rekordů. Svítilna má 300 LED diod a dosahuje svítivosti 501 031 lumenů. Pro srovnání, nejvýkonnější svítilna na trhu má 18 LED diod. Obří lucerna má 3 režimy – slabý, silný a turbo. Dokáže v noci osvětlit fotbalové hřiště. Světoznámý horolezec Alan Robert, přezdívaný Spider-Man, vylezl před zraky diváků a policistů na jeden z nejvyšších mrakodrapů světa. 75-patrovou věž Kayan Tower v Dubaji. Dokázal to bez horolezeckého vybavení a bezpečnostního postroje. Jedná se o nejvyšší spirálovou věž na světě. Sám Robert později přiznal, že se na tento den připravoval 2 roky. Chet McClean z Floridy je držitelem rekordu v počtu strajků za 1 minutu. Hodil jich 12. Největšího dinosaura z nafukovacích balónků vytvářeli 2 dny studenti z Turecka. Byl 9 metrů vysoký a 20 metrů dlouhý. Tento italský amatérský basketbalista stanovil světový rekord ve skoku do dálky a hodu míčem do koše. Naměřená vzdálenost činila 8 metrů a 10 centimetrů. Japonec Yua Yamada vytvořil rekord v roztočení největší obruče na světě. Její průměr dělal 5,14 metrů. Muž 6x otočil hliníkovou obručí vyrobenou na zakázku. Číňan Li Longlong umí chodit po hlavě a v této poloze zdolal 36 schodů. 16-letý šampion v taekwondu Kerim Ahmedspahik během 35 sekund rozbil hlavou 111 betonových bloků. Aby stihl rozbít všechny bloky, mladý šampion na nich dělal kotrmelce. Po výkonu mladík prohlásil, že mu ještě zbývají síly a mohl by pokračovat. Největší sbírku plechovek Pepsi na světě vlastní Ital Christian. Unikátní plechovky začal sbírat v roce 1989 a nyní jich má více než 12 000. Mexičan Rodrigo Saldivar má doma největší sbírku fotbalových míčů. Vlastní jich 1230, včetně některých kusů z mistrovství světa. Skupina studentů střední školy z Natiku ve Spojených státech vytvořila ve školní tělocvičně nejdelší řadu z dominových kostek. Instalace se skládala z 68 480 kostek. Jak daleko může rádiem řízené auto dojet po vodě? Američan Mike Stallone vytvořil nový rekord v této disciplíně. Jeho auto urazilo po vodě vzdálenost 1,5 km. Auto se nevznášelo, ale pohybovalo se po vodní hladině. Nejdelší vůz, jaký kdy byl v Americe vyroben, postavil legendární Jay Orberg. Tato limuzína Cadillac je dlouhá 30,5 metru. Má 26 kol, 2 kabiny pro řidiče, výřivku, bazén, manželskou postel a dokonce i vrtulníkovou plošinu. Macy Kerinová, která žije v USA, se dostala do Guinnessovy knihy rekordů jako majitelka nejdelších nohou na světě. Dívka měří 208 cm. Masíjina pravá noha měří 134,3 cm a levá 135,3 cm. Největší skateboard na světě je společným dílem Joea Quigleyho, ředitele společnosti California Skateparks a profesionálního skateboardisty a podnikatele Roba Dyrdeka. Vytvořili skateboard, který je přesnou kopií běžného skateboardu, ale je 12x delší, širší a vyšší. Je dlouhý 16 metrů a váží 1620 kg. Celé dílo stálo asi 20 000 dolarů. A tohle je nejrychlejší pes na skateboardu. 100 metrů zvádl za 19,5 sekundy. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a brzy na viděnou.